Krásné slunečné dopoledne vám, milí diváci, přeji z náměstí Míru v Tišnově, kde za krátkou chvíli odstartuje letní trhová slavnost. Čeká nás opravdu nabitý program plný hudby, tance a především oslav kulatých jubilejí. Mezi oslavence patří například Základní umělecká škola Tišnov či rodinné centrum Studánka. Pojďme se tedy i my k oslavám přidat. 22. červen, stánky, vystupující a publikum. Vše bylo již připraveno a jen pár minut dělilo slavnost od samotného zahájení. Této role se ujal Vojtěch Hanák. Po chvíli přizval na pódium také místostarostu Karla Součka, aby právě on pronesl úvodní slovo. Tradiční letní trhovou slavnost. Letošní rok oslavilo své kulaté či půlkulaté výročí celkem 7 tišnovských institucí a právě jim bylo věnováno celé dopoledne. Na pódium přišli za doprovodu tišnovských mažoretek zástupci organizací, kteří představili sebe i svůj spolek. Jubilanty jsou Podhorácké muzeum před Klášteří, Klub českých turistů Tišnov, Základní umělecká škola Tišnov, Inspiro, Rodinné centrum Studánka, Lesní rodinný klub na Tišnovsku Kalužníček a jako poslední spolek Art Periskope. Návštěvníci mohli zhlédnout vystoupení dětí ve věku mezi 3 a 4 lety z rodinného centra Studánka. Pod vedením profesorky Ondráčkové si připravili krátkou scénku inspirovanou filmem A G. Duchové. Mezi další vystupující patřili žáci Základní umělecké školy Tišnov, kteří se ukázali jak v tanečním, tak především v hudebním světle. Od Jana Šimka zazněla na akordeon známá skladba Let It Be. Adel Mhajný za doprovodu Kateřiny Kesnerové se představila s písní ze světoznámého muzikálu Jesus Christ Superstar. Avšak já jsem v rozpacích, tělem svým je řád, nebo mám mu tvář, jen vzácnou masti přijít. Píseň Led Zeppelinů, Schody do nebe, zazněla na pódiu v hráčském seskupení kytara, kachon a 4 flétny. Lidové tance představila děvčata z tanečního oboru Základní umělecké školy. Anna Drlíková poté zatančila tanec pro sultána. Sobotní den si navíc škola zvolila i jako svůj den otevřených dveří a návštěvníkům tak byly zpřístupněny veškeré prostory školy a především nově zrekonstruovaný koncertní sál ve Dvořáčkově ulici. V 11 hodin se uskutečnila ukázková hodina baletu pod vedením Markéty Chlubné. U pohybu letní trhová slavnost ještě zůstala, a to díky Inspiru. Na pódiu na náměstí se roztančily mažoretky pod vedením Marie Caudrové. Nechyběla zumba party v podání dětí a jejich lektorky Zuzky Bučkové. Doprovázela je kapela Queen. Z
Zaměstnanci Podhoráckého muzea se vrátili o pár desítek let v čase a nastínili publiku založení muzea. Na konci scénky byl pro diváky připraven poznávací kvíz. Tak začneme od těch nejjednodušších a budeme pokračovat k těm těžkým. Tak tedy, co je toto? A co by byla trhová slavnost bez tradiční lidové hudby? Hrstku lidových písní a tanců si připravila katolická vzdělávací jednota. Co kupujete, všechno usmáváte, paní mamo má, zač toho vola, zač ho dáte, ani se schováte. Během celé slavnosti se návštěvníci mohli občerstvit na některém ze stánků na náměstí. Tradiční místo na Tišnovských trzích má i stánek spolku Oči do Kořán, kde zakoupením jakékoliv drobnosti mohli návštěvníci podpořit školu v Kambodži. Součástí doprovodného programu byly i tvořivé dílničky Inspira, rodinného centra Studánka či lesního rodinného klubu na Tišnovsku Kalužníček, kde mohli děti společně se svými rodiči zapojit fantazii a vytvořit si nápadité výrobky z papíru. Jeden člověk, bylo mu jak kolbě. Pozvánka Karasova divadla na večerní představení uzavřela letní trhovou slavnost na náměstí. Nyní čeká návštěvníky už jen výšlap na rozhlednu a poté v 8 hodin večer uzavře divadelní představení Everyman aneb Země Pecivalů tuto slavnost. V 1 hodinu odpoledne vyrazili rodiny s dětmi společným krokem na Tišnovskou rozhlednu, kde si opekli špekáčky a jako upomínku za účast dostali pamětní list s razítkem. Posledním vystupujícím letní trhové slavnosti bylo Karasovo divadlo, které publikum pozvalo na své závěrečné vystoupení divadelního představení Everyman. Bylo věnováno jednomu z herců, Ondřeji Šťouračovi, který odešel na cestu věčnou. A tak tě prosím, pojď se mnou, pomoz mi zúčtování pročistit, vytříbit. 1000 zlatých máš mít. No a odlož vše do dalšího dne. Kdokoliv. To není možné. Říkám ne. Nedbám stříbra, bohatství, ni zlata, papeže, císaře, krále, vévody, knížata. Kdybych všechny dary přijmout chtěla, celý svět bych dávno měla.